Zdarec lidi, zdarec všichni. Soňa, Michal, nechal doma prstýnek. Chodím furt bez snubáku, tyjo. Já si na něho nějak nemůžu furt zvyknout. A nebo ho potom zase nesundávám. Zase, když si ho nasadím, tak s ním aj spím. Takže pravidelný páteční vlog Godwinovy myšlenky. Godwinovic myšlenky. Praha se udála. Muchu v oku? To je dobrý, já při jednom vlogu muchu vdechl. Tak ti mám vytáhnout mouchu? Jo. Já ji vykousnu, dívej. Ne. Mňam, mňam. Hej, ale vidíš, to nenamaloval jsem ti knírek v noci. Jsem sliboval včera na streamu, že namaluju Soně knírek ve spánku, fixkou. Furt tam máš? Jo. Tak ju rozdrť. Mohl bys to vypnout na chvilku. Já ju vidím. No, to je paráda. No, je venku. No, no, počkej. Tak, fuj. No. Moucha v oku. Na kraji víčku, ne? V oku. Na kraji víčka, ne? V oku. Twitch.tv/godwin.cz streamy parto. Takže to je takový první sdělení zase. Víceméně celý minulý týden se nestreamovalo. A jenom včera. Ale byla zase hlína, jako byla hodně. Včera byla hodně sranda, včera se to povedlo. A my teď se Soňou budeme pokračovat v další fázi předělávky celého studia. Takže jako jo, půjde pryč sedačka. Zítra večer půjde pryč sedačka. Takže se studio jako rapidně změní. A jsem na to hrozně zvědavej, protože prostě já jsem začínal. A to, jak jsem úplně začínal, je úplně jedno. Ale ta sedačka mě prostě provází několik let, víš? Mám na ní kopu věcí, já jsem zdravý, kam ty věci budu odkládat. Co tak? To je jako úplně strašně legendární a epická, ale totálně jako sedačka. To je tak rare, tyjo, že hej, já vůbec nevím, co bez ní budu dělat. Jo, moje. Můžu si chodit sednout k tobě na to, až Soňa poputuje na provozovnu k Soně, protože tak ona je nerozbitá, víceméně jako nepoužívaná, že jo? Na ní se 4x týdně hodinu sedělo, to všechno, že? Ale prostě jako moje sedačka s vystavenýma kloboukama, který jsem používal jako propriety a všecko, tyjo, takže to bude jako velikánská změna, no. Já nevím, kam ty klobouky dám a kam dám všecko, co na té sedačce je. Tobě je to jedno, já to chápu, ale jako já jsem z toho úplně rozpačitý. Že to bude první velikánská změna. Včera jsme předvedli pokus na streamu o editaci nového obrazu, ale vzhledem k tomu, že, jak bych to řekl, jsem se pokoušel zároveň provozovat stream, zároveň jsem se pokoušel mít otevřených asi 70 stránek v prohlížeči, a zároveň jsem se pokoušel editovat giga a půl velký obrázek, tak to byl takový nemastný neslaný. A dokonce tam byl jeden záhrys. Jakože fest na tvrdo. Jo, prostě jo. Takže, zatímco bude probíhat tahle ta rekonstrukce, tak recenze se budou odehrávat z té strany, kde streamuju. Jo. Myslím, týden, dva, bude potřeba to vydržet a pak pojedeme na novým a bude to úplně strašný mazec a bude to seke za pecka. Co se týče samotných videí, tak tam změna vlastně jako neproběhne. Jo, neplánuju nějaký úplně nový šílený koncept. Já třeba, jak to říkal Noid, já se musím podívat vůbec, jak to Noid teďka má s tím svým novým konceptem videí, protože nějak jsem, já nevím, jako já si osobně myslím, že my se vzájemně vůbec nějak moc nesledujeme a neřešíme, prostě když je potřeba, tak si pomůžeme a to je vlastně všechno, to je celý kouzlo, jo. Takže se musím podívat, jak to udělal, já každopádně u sebe žádný koncept změny nebo změnu konceptu neplánuju, že pořád bude jedna kamera od zvrchu, od stropu, druhá kamera mi bude mířit do tváře, akorát, že tentokrát bude nespříma, ale z úhlu bude v záběru okno právě s tím obrazem,
a budou v záběru letky a bude to celkově takový jako trošičku víc technický to pozadí, protože tam bude vidět počítač, to moje zázemí a nebude tam neutrální pozadí jenom s tím obrazem. Jo. A uvidíme, no. Uvidíme. A příští týden, teda, co se můžete těšit? Příští týden dáme ty dva Vinci podíky. To bude ono, to bude docela zajímavý a myslím si, že to bude dobrý, takže dáme dva Vinci podíky, to srovnání a uděláme osazení Kaifunu. Což si myslím, že bude hodně dobrý. A s Hasselvapem, s tím boromódem jejich, chvilečku počkám, protože Hasselvape má ještě boro hlavu, nebo boro RBAčko, tak jo. Boro RBAčko, nebo RBAčko vlastně, no. Rebel Double Atomizer. Takže bych to potom chtěl zrevjučkovat celý v jednom. Jo. Mně se to BXR-ko, ten boromod, líbí, ale třeba to víčko té baterky, nebo ten kratší, nekompatibilní boronob a podobně je prostě takový jako trošičku failový. Jo, dobrý, víčko od baterky se dá vyleštit, přeleštit, srovnat, zarovnat, aby nebyly vidět ty pojezdy, nebo ty průjezdy té frézovací hlavy a podobně. S tím se dá něco dělat, jo, ale furt prostě očekáváš u produktu a la high-end, že to nebude do sisa. Jo, jako prostě za 10k plus nechci do sisa. Za tyhle ty prachy prostě chci přijít a mít hotový parádní produkt na stole. Zase na druhé straně ten koncept se mně líbí, protože má to DNA 60, což má Billetbox taky, ale přitom tohle je menší než Billetbox, což je prostě paráda. Jo, ale dotáhnout tu myšlenku. Pár drobností, pár změn, zlepšit to, vylepšit to, bude to absolutně perfektní. Takže BXR 2. Ahoj. Ahoj. Já se jdu podívat, jestli ta Optima má otevřený nebo nemá. Měli by mít jenom do 4, ale čert ví. Třeba tam bude ještě někdo, potřebuji UTPčkový kabel 10 metrů. Nemám doma. Měl jsem a nemám, což jako nechápu, jak je to možný. Já? Tak nic, tak někdy v týdnu. Zároveň s tím budu posílat patronské hračky, protože už jsme zveřejnili fotky z zoo a teď budu dělat ještě fotky z Prahy. Mám tam si myslím dost zajímavých fotek, které se docela povedly, hlavně z muzea a potom ještě z Hradu. Tam ty fotky jsou fakt super, takže vám to nachystám do galerie patronům a potom něco, nějakou část těch fotek i pro veřejnost. No a to je vlastně úplně všechno z těchto těch myšlenek. 8 minut video, stačí bohatě. Lidi, mějte se krásně, my se s váma loučíme. My jdeme tady a tady bude pokračovat patronský video a nebo možná nebude a udělám večer patronský stream. Tak to je hoďka, pokec, rozumíš, s 10 lidma. Vím, jak to chodí na patronských streamech, tam zase tak moc lidí jako live nechodí. Co jsi tak koukala? No. Čo? Hoďka. Tak patronský stream. Jsou hoďka a půl pokecu. Co? Uvidíme. Takže se mějte hezky. Co se paní nějak smála na nás, tyjo. No tak jo. Takže ještě jednou, mějte se hezky. Odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád. Čeknout Patreon, čeknout Buy Me a Coffee. A my vám přejeme pěkné ráno. Pěkné poledne. A pěkný večer. Tohle toho. Kdy na tohle video? Koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Nekuřte klasické cigarety. Buďte zdraví. A buďte úplně v pohodě. Zatím čau.